Šrámkův statek v Pileticích přilákal stovky návštěvníků na akci s názvem Velikonoce na statku. V malebné roubence mohli návštěvníci obdivovat bohatě zdobenou sbírku kraslic, spolku lidové tvorby a také si vyzkoušet některé techniky zdobení vajec. Tady vlastně na statku určitě dole se můžete podívat na výstavu kraslic ze spolku lidové tvorby. Nahoře potom spolek lidové tvorby má tady ukázku různých řemesel, můžete si tam zakoupit různé drobné věci jako krásné kraslice, pomlásky, jsou tam panenky s šustí. Velikonoce na statku mají mnohaletou tradici a patří mezi velmi oblíbené akce. Návštěvníci si mohli reálně vyzkoušet vlastní šikovnost a vyzdobit si vlastní vajíčko pomocí voskové techniky. My sem chodíme každý rok na všechny akce, pro mě je to tady taková srdeční záležitost, takže prostě bylo samozřejmě, že sem dneska vyrazíme se podívat taky. Co jste vyzkoušeli? No zatím jsme stihli jenom to vajíčko, protože dcera hnedka po příchodu přiběhla sem, sedla si a ani jsem se nerozkoukala, co všechno tady. Takže ještě to tady projdem a pokoukáme, co všechno tady mají. A nejen zdobení kraslici mohli návštěvníci vyzkoušet. Zkušené řemeslnice například předváděli, jak se lepí přáníčka se šustí. Tady si můžou nalepit ze slámy přáníčka, jak se dělají slaměny kraslice ty hanácky, tak jenom na to přáníčko, protože nemám s sebou vejdunky. A nebo teda malý holubičky ze šustí. Nedílnou součástí výstavy je každoročně také prezentace velikonočních prací a jarních dekorací, které letos připravili děti ze základní školy Pouchov. V areálu bylo možné se také naučit plést pomlásku a prohlédnout si celý areál Šrámkova statku v Pileticích. Je tady otevřená hospoda, kde je možné si dát polévku, nějakou sekanou nebo jítrnici tam taky mají, takže určitě se tam taky můžete drobně občerstvit. Támhle vlastně za stodolou máme připravené poníky, takže je možné, že děti se můžou povozit. Akce Velikonoce na statku přiblížila účastníkům bohaté velikonoční tradice a zvyky na našem území. Velikonoční program na Šrámkově statku nabídl zábavu i poučení pro celou rodinu. Atmosféra plná tvořivosti a radosti dokázala, že tradice stále žijí a dokáží potěšit i v dnešní době.